Dámy a pánové, vítejte u druhého dílu z naší série ze hry Game Developer Tycoon a budeme pokračovat v našem malém herním studiu, pořád v garáži, nicméně minule jsme vydali úspěšnou hru Check Arm a naše malé studio jednočlené Gradoon bude pokračovat. No a my jdeme tedy na to. Máme opět, skončili jsme tam, kde jsme skončili, 75 fanoušků, hotovo 18,5 tisíc, no a my dáme tady nový projekt, novou hru, no uvidíme, jak se nám to povede. Nová hra, to bude hra číslo 3. No, zvolíme si žánr, zvolíme si téma spíš. Nebo ještě teda jinou věc. My bychom si mohli vyzkoumat nové téma. A já bych bral například si na mé panové vyzkoumat nové téma. A tady nemůžu, takže my si dáme třeba například něco filmového, můžeme si dát vyzkoumat, jako my můžeme potom vytvořit hru, ale až máme zase vždycky prostě před novou hrou bych chtěl dát i něco do výzkumu. Ano, bude nás to stát zase nějaké peníze, ale prostě budeme mít nějakou přece jen trošku nějaký náskok. Úspěšně jste vyzkoumali nové téma filmy, což si myslím, že je super a my dáme nový projekt. No jo, jaké dáme tady téma? Tak my dáme třeba například to filmové a můžeme dát například nějaký název filmu, vymyslím si, třeba dáme Skydog. Jo, dáme prostě lítajícího čokla. Bude to prostě simulátorom, že jo, máme teďka Goat simulátor, Grass simulátor, vole, já nevím, jaký všechny simulátor, tak dáme Skydog. A dáme to na platformu. Cena licence 80 tisíc, na to dáme a pánové bohužel ještě nemáme, takže to hodíme opět na tu G64, no a dáme dále, dáme 2D grafiku a my opět tedy zahájíme vývoj. Nám ta nová konzole ještě právě vydávané konzole test společnosti Nintendo zaznamenala obrovský úspěch a podle ní čísla zdaleka předčila očekávání. Jak se nám sdělil jeden ze zákazníků, zbožňují hry, které vycházejí na test a hraní na ovladači je daleko zábavnější než na klávesnici. No, takže to vidíte. Tady by jsme tady měli dát trochu engineový, trochu tomu engineu dáme něco. No, příběh to ani nemusí mít takovej extra. No, asi nějak takhle to zkusím nastavit. Takže už se nám to nastaví, už se nám engineuje engine, hratelnost, příběh, úkoly. Máme ale i chyby. Musíme dát vývozu v fázi číslo 2 a to jsou umělou inteligence, aby trošku byla. Design úrovní a dialogy to extra nemusí mít jako tyhle hry, myslím. No uvidíme. Design úrovní, opět se nám to nastavuje umělá inteligence a máme tu další věci, ale to budeme opět nastavovat. A to design světa, takže ten by mohl být trochu lepší. To grafika na maximum a zvuk, no taky ho trošku zvýšíme. Ale už jsme minus 32 tisíc, ježiši, dámy a pánové. My už jdeme do extrémně minusových čísel, minus 40 tisíc, naštěstí jsme se na 40 a půl dokončili, nicméně pořád nám to tam šlape, pořád nám tam programátor dokončuje něco, takže máme chyby, pořád se nám to tam nějak vylepšuje, takže já už to tam radši dokončím, dámy a pánové, tuhle hru. Získané zkušenosti, nový rekord a jdeme na to. Engine, hratelnost, příběh, úkoly. Pořád jsme na úrovních 1, design úrovní, umělá inteligence, design světa, grafika, zvuk a gradina v plus 8. No nicméně dámy a pánové dáme vydat hru. No a jdeme na to, už jsme docela vhodném, ale hodně. 1,5 tisíce nám zbývá od krachu, takže to mě neskrachujeme, takže recenze. 5. Má své kouzlo, to jsme měli i mluve své kouzlo. Mohlo by to být lepší, no, to nevím, jestli tohle hra bude tak úspěšná jako Check Arm. Má potenciál. A něco lepšího, že by? Ne. Něco tomu chybí, no, takže. No, uvidíme, dáme pánové, kde se naše hra prodávat. Už se prodalo teda, jak vidíme, se nám tady prodalo 4, no, teďka nám docela hodně, ale hodně rychle jde hodně. Právě jsme dokončili Skydog. A vaším talentem jsme ohromen. Podnikám s kontakty a občas by se nám hodil někdo jako vy. Pokud byste někdy hluboko do kapsy, ozvěte se a uvidím, co by se provázalo i Jason. Nyní máte přístupné smlouvy o dílo. Stačí kdekoliv na obrazovce kliknout a v menu si pohlednout dostupné smlouvy o dílo. To bude zajímavé, dámy a pánové, ale my ještě prodáváme naši hru. Nedávné studio naznačuje, že rostoucí rozmanitost
herních konzolí vytváří na trh místo pro více specifické hry. Některé konzole začínají být populární u mladších hráčů, zatímco jiné u starších. S přibývajícím vývojáři na pracovním trhu očekáváme, že své hry budou zaměřovat na určité věkové skupiny, aby je lépe oslovili. Nový výzkum k dispozici, cílová skupina. Nicméně pokračuje prodej naší hry Skyok. Nezapomeňte tvořit nové enginy, to vašim hrám výrazně pomůže. Pro vyzkoumání vlastního engineu můžete přes akční menu vytvořit vlastní engine, ok. Dámy a pánové, nicméně zvedá se nám opět zase prodej naší hry, máme už 14 000, ještě to sice není rekord oproti Checkarmu, ale uvidíme se, třeba se toho rekordu dočkáme. Nicméně jsme na... Po obrovském úspěchu konzolové test zvěstí, že Vena, další japonská společnost, plánuje vydat svou vlastně domácí herní konzoli. Máme tu další herní konzole, dámy a pánové. Je tu obrovský boj herní konzoli. A my teda opět prodáváme a pokračujeme v prodeji hry Skyrock a už jsme skoro u hranice 17 000 prodejních kusů, což si myslím, že by bylo nádherné číslo, uvidíme, jestli tomuto. No, tak jsme nedosáhli, prodej Skyrock v obchode skončil, prodalo se 16 806 kusů s tržbami 117 667. Tak, teď jsme skončili, jdeme prvé. A my tu můžeme teda vygenovat zrávu, aha, tam asi zrovna nějaká chyba, herní design. Nové téma, vlastní herní engine. No, co si přejete vyzkoumat? Abych něco přál vyzkoumat. To nemůžu. To 50 nám chybí nějakých těch bodů. Tady můžu tady nic nového a cílovou skupinu. Herní design, cílová skupina. No, uvidíme. No, nemůžeme engine, takže zkusme tu cílovou skupinu. Minus 30 000, takže hned jsme opět u docela hodně velkého minusu, no uvidíme. Máme 165 fanoušků, což je pěkné, průmyslové zpravodaj. Venom dnes potvrdila nedávné zvěsti o nové herní konzoli oznámené Master V. Společnost nechtěla slyšet o Master V, bude technologicky nadřazená masivně úspěchem test od Ninventa. A vydání plánuje v nadcházejících měsících. No tak to bude zajímavé, náš... Borec tam něco píše, no a my máme minus 8 000, takže už zase už za chvilku zase v minusu, bojím se toho, úspěšně se vystoumali cílovou skupinu. No. Dámy a pánové, nevím, co nám ta cílová skupina teda jako nějak pomůže, ale my bychom tady měli najít zákazníka. Smlouvu o dílo jsou užitečné nástrojem, jak vydělat nějaké drobné navíc, když na tom zrovna nejste s rozpočtem příliš dobře. Zároveň tak můžete přijít k malé množství výzkumných bodů navíc. Tyto smlouvy vyžadují vyproduktovat určité množství bodů designu u technologií především, než vyprší uzávěrková lhůta. Dobře si rozmyslete, kterou smlouvu přijmete. Pokud prošimete uzávěrku, budete muset zaplatit pokutu. Proto raději začnete s menším smlouvám a sami uvidíte, co zvládáte a co ne. No. Pokud na minus 5000. Nastavení počítačů. Nainstalujte Microsoft Boss. Design postav. Najděte nějaké postav do her. Platba. Teda cena 1000 hodně, ale pokud na minus 4000. Dáme design postav, animace, loga. Nevím, do čeho mám vydáme, pánové, je tady výběr animace existujícího loga, to je 17 000, to je moc, dáme prvé, máme nastavení počítačů, uvidíme, přijmeme zakázku, zbývající čas, uvidíme, co nám to teda pomůže. Nastavujeme počítače, smlouvu o dílo a třeba nám to nějaké ty drobné přidá, zase jsme v minusu, smlouva o dílo splněna, hezká práce, na účet vám začneme 14 000, nádhera. Smlouva o dílo, tady Jason, dostal jsem vzkaz od klienta, že jste úspěšně dokončil zakázku, dobrá práce, ozvěte se jindy, nové zakázky mývají většinou každý půl rok, což je super. Zkusíme najít další zakázku a tentokrát bychom se mohli pustit, dáme pane, u toho do něčeho většího a dáme například, navrhneme nějaké postavy do her, takže opět trošku zase teďka budeme muset zainvestovat, pokud chceme nějakou zajímavou zakázku, protože dáme si teďka trochu stop od těch vývojových, od těch vývoje her. Vypadá to, že jste si ukousli příliš velké sousto, sankce v hodnotě 4K vám bude stržena z účtu, oho. OK, no. No, tohle se nám teda nepovedlo. Zkusíme se ještě jednu zakázku, protože já chci další zakázku na mě právě. Animace loga.
No, zkusím ještě animací loga, třeba se nám už tohle trošku povede líp. Design, teďka nám to klesá na panové. Verandes vydávají svoji nejnovější konzoli Masterve. Dámy a pánové, máme novou konzoli Masterve, no, uvidíme. Toto je velké sankce, hodnotí pekom bez stržena z účtu. Jsme zase v mínusu, dámy a pánové. Jsme bez zakázek, což je nepříjemné. A jediné, co nám zbývá, tak musíme vytvořit novou hru. Nyní můžete určitě pro jakou cílovou skupinu je vaše hra. Hry mohou být zaměřené na mladší, široké publikum a pro dospělé. Výběr správné cílové skupiny je pro vaši hru velmi důležitý. Svoji roli můžete hrát také cílená platforma. Různé cílové skupiny mají v oblíbě různé platformy. No, dámy a pánové, takže my si vybereme. Máme to pro děti, pro všechny nebo pro dospělé. Zkusíme teda pro děti teďka udělat nějakou hru, takže dáme třeba, dáme zombie hru, dáme pánové teďka. Dáme zombie hru pro všechny, to bude lepší. Jak pojmenujeme hru? To je další otázka, musíme nějak pojmenovat tuto hru, takže to bude Zombie Fire třeba. Zvolíme žánr, bude to něco akčního a zvolíme platformu. Bohužel máme tu už Master Véčko, máme tuto, ale my to musíme opět asi dát na to, na PCčko, to asi ještě ne. No nic, dáme to vývojové náklady, no si, ale zkusíme na PCčko, uvidíme, jak se nám to povede. Dáme 2D grafiku a zahajme vývoj. Nicméně, dá jsem to na to PCčko, takže nevím. Tam by mělo být hlavně ta hratelnost, protože to máme zombíko, tam bych toho asi moc ani zase jako nedával, že jo, protože přece jenom nedávno vydaná konzola Masterve společnost vydala rozpoudila celosvětový trh. Odborníci z odvětví tvrdí, že má konzole slabou propagaci v Severní Americe, ale ve zbytku světa jí se jí daří. No, to je super, takže máme tu další hru a my to necháme, pojedeme dál, protože už jsme minus 34,8 tisíc, což je poměrně hodně. A my to necháme, já si myslím, že už jsme minus 39 tisíc, což je oše moc velké číslo. No doufám, že teda nepůjdeme ještě do většího minusu, protože to by se nám určitě nehodilo. Znači minus 47 tisíc, takže už to dáme dokončit, až neskrachujeme. Získané zkušenosti dáme, panové. Máme nový rekord, máme 12. Engine, nádhera, nová úroveň, příběh, jo, to je nádhera, dáme, panové. Máme několik nových úrovní, zatím jsou tady vůbec, ale vůbec nějak ne to. Už jsme i tady lepší, takže můžeme, dáme, panové, vydat tuto hru, uvidíme, jak se jí bude dařit. Nejbrž jsme v hodně velkých minusech. Takže máme první hodnocení Zombie Fire a uvidíme. Kolik bude čísílko? Znám lepší, no tak OK, tohle není moc pěkné hodnocení. Občas zábava. Další hodnocení bude akce se hraje dobře na PC, však to je taky určeno pro PC. A něco tomu chybí. OK. A teď nás budou zajímat hlavně ty peníze, které z toho získáme, protože přece jenom musím přiznat, že minus 40, no teďka už jsme teda minus 29, ale prostě potřebujeme opět navýšit trochu náš stav. Zombie Farm, no už máme prodaných zase 7000, což je zatím nádherné číslo. Jen aby to tak pokračovalo dál, no už máme, už jsme naště zase plusu, už máme 1000, hotovost 900. Nový výzkum k dispozici, kasuala hry. No uvidíme, nicméně probíhá dále prodej naší hry. Promyslová zpravodaj. Mější informace z toho ukazují, že Governor G64 postupně ztrácí oproti jiným výrobcům počítačů podíl na trhu. V neoficiálním prohlášení zaměstnanci G64 podotkli, že společnost od představených dalších počítačů služuje neúspěch porovnání s konkurencí a více vyspělými počítači. Ještě jsem teďka šel do toho PC, protože buví, dávě a panové by to dopadlo, ale naštěstí už jsme trochu v plusu, už jsme v plusu 11 tisíc, takže uvidíme nakonec na kolika to skončí, už máme asi 4 tisíce, protože ty výdaje jsou poměrně hodně velké,
poradit Zombie Fire pro půjde skončil. Podalo se 11 000 stržbou 87. Blablabla. Dobře, máme už 196 fanoušků, což je nádhera, i když tady musíme opět pořád zůstávat v této naší sviňárně. A máme tu další průmyslové zpravodajství. Dnes Nintendo oznámilo, že se chystá vydat přenosnou konzoli s názvem Gaming. Zařízení vyjde s vyměnitelnými kazetkami, monochromatickým displejem a zeleném pozadí, zabudovaným reproduktorem a dokonce s podporou hry více hráčů přes kábelové propojení. Ve srovnání s PC a ostatními herními konzoli je Gaming nevýkonný, ale nižší cena a úžasná přenosnost si najde mnoho zastánců. Gaming se dostane na polici obchodu příští měsíc. No, což je zajímavé. A dáme v Bárové, my jsme zase už v mínusu 2600, což není úplně dobré, ale nevím, jestli teďka máme nějakou novou zakázku, myslím, že by se hodila. No, máme tu dokonce několik. Takže navrhněte nějaké jednoduché grafiku, doplňky, pokud ano, zkusíme si to trochu přidat, ale doufám, že to dnes to úplně moc špatně. A obávám se, že my jsme si opět ukousli zase velké sousto. No, nevím. Vypadá to, že jste si ukousli příliš velké sousto. No, už se zase dostáváme, už se dáme a panové zase dostáváme do poměrně hodně velkých problémů. Nintendo dnes vydává svůj nejnovější konzoli Gaming. Super, no, ale my potřebujeme zakázku, platba 12 000, zkusíme si dát tenhle úkol, ten vypadá trošku možná snadněji, třeba i snadnější trošku bude. Výzkumu to trochu si myslím, že stoupalo. Výtečná práce, na účet vám začneme 12 000, no tak už jsme zase trošku v nějaké lepší pozici, už jsme zase udělali aspoň něco trochu pořádného, ale zakázky tam pořád máme, ale to už bychom se dostali, obávám se, že nevím, dáme a prvé. Zkusíme to nové logo. Jo, posrat to prostě dáme a panové můžeme vždycky, takže buď se nám to povede, anebo se nám to nepovede. Ale obávám se, že s takovýmto rychlým množstvím my dojdeme do minusu. A pokud dáme do minusu, to není, to neberu. Výtečné, no, tak super, jako design, jako, no, tak jako super, došli jsme tam teda postupně. Výtečná práce, na účet vám začneme 22 000. No, takže už jsme zase v plusu, no a už jsme zase opět v minusu, protože měsíční náklady nám bohužel něco stojí. S tím, jak roste zájem o videohry, se také zvětšuje poptávka po herních časopisech. Tyto magazíny nabízejí herním vývojářům skvělou možnost k propagaci svých her. Nový výzkum máte k dispozici, marketing. Oh, super, máme tu nový výzkum. Já zkoukám, mě zajímá ten marketing. Ne, ještě máme casual hry, takže opět se dostaneme trošku do minusu, ale přece jenom potřebujeme sklopat, pokud se chceme dostat už z této garáže. Ale myslím, že se nám to povede. Úspěšně jste vyzkoumali casual hry, což je si myslím úplně super, ale ve výzkumech nám toho zůstává přece jenom pořád ještě hodně. Vlastní herní engine a nové téma. No, nové téma já si nemůžu dovolit, protože já se bojím, že teď jsme docela v kritické, nevím, dámy a pánové, hodně kritické situaci. Protože, co teď? My musíme vytvořit novou hru. A to bude hra pro dospělé a zvolíme téma a bude to třeba vláda. Zvolíme žánr, bude to vládní třeba dáme vládní třeba casual hru. Já to prostě tak zmíchám a no, hodíme to na písičko, na co jiného a bude to Vladokas. No prostě Vladokas, nebudu to nějak řešit, jak se to jmenovat. Náklady, my musíme dát textovou hru, protože přece jenom dámy a pánové, nevypadá to vůbec s námi dobře. A obávám se, že zkrachujeme, pokud to půjde touto rychlostí. Vypadá to, že máte velmi vážné finanční potíže a vaše společnost je před bankrotem. Po pečlivých závažích jsme se rozhodli vám udělat nabídku. Poskytneme vám 84 000, to vás dostane z červených čísel, ale za rok nám vrátíte 150 000. OK, já to dám, já pánové, vezmu, zkusíme to.
třeba se z toho nějak dostaneme, třeba tady tenhle, sice je to textovka, jakmile vyděláte svůj první milion, budete se moci posunout na další úroveň, to se může dát jako, mnohem, jako mnoho peněz, ale nebojte, peníze získáváte velmi snadno, jakmile se vám podaří vyrazit první opravdový hit. Vena výrobce konzole Master V oznámil novou Vena Gear. Půjde o přenosnou konzoli, která má být přímým konkurentem Gearlingu od Nintendo. Wow. Mluvčí zastupující společnosti prodávcího, na rozdíl od jiných podobných zařízeních na trhu, přechází Vena Gear s praktickým plným výkonem, jaký má Master V. Jen s tím rozdílem, že ji můžete vzít sebou na cestky. Sesadí se toto zařízení Gamelink? Uvidíme. Vena Gear bude mít debut za 2 měsíce. No což, to je zajímavé. My pokračujeme. Tady nemusíme dělat takovou grafiku, dáme třeba trochu zvukovou úroveň, uvidíme, jak se nám to pomůže. Zdraví, jmenuji se Steve O'Connell, reporter z Planet Geeky. Doslechli jsme se, že vaši společnost vyvíjí hru zaměřenou pro dospělé publiku. Poskytneme nám o tom rozhovor. Výtečně, děkujeme za váš čas. Rozhovor odtisneme a příští týden. No, takže jsme rozhodli se udělat něco. Planet Geeky nedávno publikoval rozhovor z Gradul. Dle článku společnosti pracuje na jejich první hře pro dospělé hráče. Kradinov, vlastník a generální ředitel Gradul, říká, myslíme si, že lidé chtějí hry za zralejší nápadní. My jsme ochotní zariskovat a takový obsah jim poskytneme. Mnoho odborníků z branže tvrdí, že hry s dospělou tematikou budou dříve či později zcela běžné. Jsme zvědaví, jak bude na tohle hry, jak na takovéto hry reagovat. Zájem, no uvidím. Vývoj skvělé hry není jedinou cestou k úspěchu. Základem úspěchu je rozšířit zájem na natěšit tak hráče. Na začátku kariéry vám zájem zajistí spíše náhodné události, ale s rostoucí zkušenostmi můžeme zájem rozšířit právě pomocí marketingu a dalších metod. Nicméně dokončili jsme to. A uvidíme teda, náš Borec tam ještě maká. A my to teda dokončíme a uvidíme. A už se nám získávají zkušenosti, to jsme se teda moc neposunili, máme 8, což není úplně nejlepší. A vidíme, že tahle hra asi, já se bojím, že nevíme, je takový úspěch. Máme hru pro dospělí, zkusili jsme to a uvidíme. No, máme plus 114. A vydáme tam, já panové, tuto hru. Uvidíme, jak se nám to podaří, my potřebujeme teď nutně prachy, protože musíme prvního chcet vaší nové hry, Vladokas je tady. Wow, máme jedna, dáme panové, nemá cenu se ani vyjadřovat. To je dobře nebo špatně? Uvidíme. Mizérie, a kurva, to je špatné, dáme panové, to je špatné. Smetí, mám tak... zklamání. No, takže, jak je vidět, tak Vena dnes vydává svoji nejvyšší konzoli Vena Gear. A jako nějaké kusy, jaké vidět, se této hry prodály, ale obávám se, že to nebude nějak extra vysoké číslo, že když dopatráme třeba k 5000 nebo nějak výš, tak by to mohlo být super, ale my hlavně teďka budeme potřebovat ty prachy. A ty prachy budeme potřebovat hodně nutně, protože víme, že jsme v dluzích, a budeme se potřebovat z toho dostat, nicméně máme už 30,5 tisíc a já jsem říkal, že těch kusů by se mohlo prodat 5 tisíc, což se nám teda naštěstí úspěšně podařilo a možná to i překročíme, možná se dostaneme k... Za 2 měsíce stáhnou G64 z trhu, takže do G64 už se teda nebudeme muset pouštět, protože to by asi prodej velká skončil, prodal se 5235 kusů, stražba mít 36 tisíc, no což není úplně moc dobré, ale kdo... Problém je tím, že nám prostě fanoušci, dáme parové. No ale tento problém budeme muset dořešit příště, nejbrž už to máme doopravdy hodně. V dnešní hře jsme vyšplhali, ale zase jsme klesli, takže budeme muset se vylepšit. Výrobci hardware jsou překvapeni tím, že dnes Guvoder, výrobci známé Gashavě, vyhlásili bankrot. Guvoder neuspěl s uvedením dražších alternativ a byl donucen zastavit výrobu G64. Platforma bude stažena z trhu na začátku příštího roku, tak vidíme, že G64 jsou oficiálně staženy z trhu, no ale my jsme taky na takovém trošku kraji bankrotu. Takže my se budeme muset vylepšit, my musíme takovou dělat hru, která bude dobrá. G64 nemá oficiální podporu. Na tuto platformu jste vydali 3 her, které vám vydělili 288 tisíc.
to je sice super, ty 288 000 200 000 ale prostě my ty prachy teď nemáme. Takže příště se budeme snažit vytvořit hru, která to nejde uspět, jinak jak nás čeká těžký bankrot. Máme jenom 3 000, dáme panové. Nicméně, já uložím hru. A to by bylo pro dnešní video z Game Developer Tycoon všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v oddech, tak se mě můžete určitě přát do bedu. A nebo pokud máte nějakou otázku, napište mi dolů do komentářů. Nicméně, abych se s vámi rozloučil, uvidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau.